Toto vše vám nabízíme v kurzu, který vznikl ve spolupráci s jazykovou školou Glossa, kde působím jako vedoucí lektorka pro ruštinu. Máte-li zájem rozvíjet své znalosti ruštiny, ale i dalších jazyků v kurzech pro veřejnost, jistě si vyberete ze široké nabídky. Glossa škola jazyku nabízí taky privátní i firmní výuku. Za našimi kurzy je více než 25leté zkušenosti i nadšení pro výuku. S námi se domluvíte.